Máme trošku zeleniny dělat. Hmm? Změna je život, řekl si slavný kuchař Roman Paulus a vyměnil Prahu za Hanou. Jedna z nejrespektovanějších osobností české gastronomie nově vaří v olomoucké Šantovce. Já jsem tady v Olomouci navázal spolupráci už asi před 7 rokama s kolegy tady z restaurace Lobster. No a teď jsme se prostě v létě dohodli, že to trošku prohloubíme, takže teď tady budu častěji a jsem za to moc rád. Roman Paulus sbíral zkušenosti se světovou gastronomií v Londýně i na zaoceánských lodích. V nedávné minulosti získal pro pražský hotel Alcron 6 prestižních michelinských hvězd. Rád vaří z oblíbených lokálních surovin, ale na Hané to nebude s tvaruškami přehánět. Já mám nejradši čerstvě upečený chleba s máslem a nahoru ty tvarušky. Nejradši mám takový ty s tím kmínem, ty kousky. A jinak si myslím, že jídlo opravdu existuje pouze dobrý anebo špatný. A ty chutě lidí tady v Olomouci si nemyslím, že budou nějak diametrálně odlišní od chutí lidí v Praze. V Olomouci chystá šéfkuchař z brusu nový unikátní koncept. Od podzimu by se měla v nedaleko budovaném Envelope Office Center otevřít jeho kantýna. Dřív to bylo spíš v gastronomii takový handlivý slovo, dneska už to má spíš pozitivní konotace. Ta restaurace bude fungovat převážně na snídaně a obědy, takže tam na kvalitu a hlavně na rychlost určitě budeme muset dobře dbát, protože na ty obědy hosti nemají tolik času jako třeba na večeři. Respirátor a vaření, to k sobě vůbec nepasuje. I s tím se ale musí kuchař v době covidové vyrovnat. Je prostě potřeba občas vyjít ven a nadechnout se čerstvýho vzduchu, bez toho to nejde. A to ochutnávání, no tak zkuste si to sám se najíst a nesendat si respirátor. I Roman Paulus už se těší, až se otevřou restaurace. Není totiž větší požitek pro kuchaře, než když vidí spokojeného strávníka při konzumaci. Já mám hrozně rád na talíři velké množství zeleniny a na tom kousek nějaký dobře připraven, třeba ogrilovaný ryby. Tak jestli bych na něco takového mohl naše hosty brzo pozvat, tak budu hrozně rád. Je moc dobrá omáčka.